štve mě to, že jsme jí neřekli, že jdeme do rychlíku. Protože kdyby jsme jí to řekla, tak by mohla prostě nastoupit do rychlíku. Ještě popisuj své pocity. Zase, když koukala na tu tabuli, tak tam bylo, ne? Že jde i rychlík. Nestýte si za své raní hlavy. Počkej, musíme ještě jo, brát. Pošlem ty kubičky za to. Čokoládový a já bych chtěla marmeládový, prosím. Jo, marmeládový. Možná, kolik si dáš? Tak si dát tři. Tři kublíšky. Papa. Tři kublíšky. Kdo? Kdo to je? Kdo jste, prosím? Viděte, jak jsem půl devátý. To je nějaký úplně... Potulný, divný lidi se tady... Odlákáváš, prosím tě, to nemůžeš. On má misi, má úkol, svatý. Jsme ho vyslali do terénu. Ano, ale možná musím dát tobě svatý úkol. Svatý úkol. Ta bitva. Dobrý den, kdo jste? Odpovíte mi na pár otázek. Zeptejte se mě tak za půl hodiny, až budu mít co běžet. Zatím jsem ještě nevstala. Zdi kostela se objevil stín, to se sluncem v zádech přišel Boží syn. Na nohách Kristusky a lněná halena, poslouchejte křesťané, něco povídá. Je mi teplo, je mi teplo, je mi teplo, ale to sugestce nefunguje, půjč mi prosím tu bundu. To má být víra, jaká z autosugestce. Je mi teplo, už se to za mě vypařuje. Kam na ty mokrý věci? Jaký mokrý věci? No ten spacáka, ručník. A jak to, že jsou mokrý, Lenka, když jsi měla ve stanu celou noc? No, a se máme strašně suchej. Do něj teče, ne. Ne, pověď se, mě strávila s Kristýnou, no. Mokrý je studený. Já bych to moc nepřeháněl. S čím? Možná jste si mysleli, že tahle řeka už neteče. Možná jste doufali, ale propadli jste nepleše. Víte vlastně, kdo jsem vůbec já? Víte vlastně, kdo jsem vůbec já? Víte vlastně, kdo jsem vůbec já? A víte vlastně, kdo jsem vůbec já? Všude zavládl chaos, to tak nesmí být. Církev musí šlapat, on je moc revoluční. Dělá tady vlny, radši ho vyženem, a pak bude zase krásný modrý den. Možná, že ho tak nějak máte asi v oblibě, ale to, co vlastně chce, mu nějak blbnete. Víte vlastně, kdo to vůbec je? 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 Přel svoje slzy, naspět se obrátil a kroky do údolí pod kostelem namířil. Do vězení a do hospod, kam nikdo nechce jít, mezi vedký stařenky a mezi sprostý lid. Možná,
jste si mysleli, že tahle řeka už neteče. Já ale slyším peřeje, já ale slyším peřeje. Víte vlastně, o co vůbec jde? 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 A víte vlastně, o co vůbec jde? O co, o co? Víte vlastně, o co vůbec jde? O co, o co? Víte vlastně, o co vůbec jde? O co, o co? Víte vlastně, o co vůbec jde? Už tam byly vyházený. Proč se tady válíš, Klička? Já jsem umytá! Teď už nejsem. Jak se cítíš? Ruce. Máš špinavý ruce a stydne mi voda. Já tady dělám takové věci pro naše dobro. Skládám tady hnusný pytle. Fuj. Je tady nějaká šmůha. Jak tam sedí? Proč tam tak sedíte, holky? Asi protože nám je zima. Ale jsem hrozně nervózní, takže se na mě nekoukej, jo? Tak ale už jejte, ne? Zima. Je ti zima? Hrozná. Co ještě? Vstávala jsem zbytečně o 2 hodiny dřív, mohla jsem spát, protože slečny se valí velice dlouho. Ještě štěstí, že si nedělají i make-up. Máš hlad? Jo. Máš jídlo? Nemám. Tak proč se ptáš? No, ptám se. Myslím, že jsi na tom zle. Děkuju. Jo, jo.